Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. Srdce Evropy Pavly Horákové, autorčin poslední román, jedna z hlavních událostí loňského knižního podzimu. Místy se blíží literatuře faktu a dost se odlišuje od její předchozí knihy Teorie podivnosti, která se řadí do žánru magického realismu. Spisovatelka Pavla Horáková je teď hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Omrzel vás magický realismus? No, já nevím vlastně, jestli to vůbec magický realismus je. Já jsem to tak jako nadhodila, protože sama to neumím žánrově nebo stylově zařadit. Že sama jste si tu nálepku dala. To je nejlepší. Oni se to potom kritici chytí a opakují to, takže i novináři, jak to, nejlepší si to jako napsat sám, tyhle ty bonmoty nebo tak. Neomrzel, ještě na to dojde možná někdy v budoucnu, ale teď jsem prostě měla něco jiného na srdci a to jsem potřebovala říct tímhle způsobem. Je něco, co obě knihy spojuje? Myslím, Teorie podivnosti a Srdce Evropy. Přemýšlivá vypravěčka třeba, nebo pohled na svět z hlediska současné ženy, která má vzdělání a chuť přemýšlet o věcech, i o věcech mezi nebem a zemí. V úvodu Srdce Evropy se píše: když se ohlížím za posledním půl rokem, není pochyb, že byl tou nejpodivnější dobou, jakou jsem kdy zažila. Navenek můj život mezi Prahou a Vídní obsal přesný kruh a přesto je všechno jinak. Ve vnějším světě nastal přeriv a jeho děje se budou od letoška ubírat jinudy, než kam měli namířeno ještě v loni. A stejně tak je to i v mém životě. Osoba, která si 1. února začala psát tyhle zápisky, nyní tatáž, která je dnes po sobě čte. Něco se přerušilo venku i uvnitř a nevím, jestli to půjde zcelit a jestli je to vůbec žádoucí. Změní se tak moc jeden člověk v čase? Po půl roce píše knihu zcela jiný člověk? A ten půl rok byl doba, kdy přišla pandemie covidu, takže se změnilo, všechno se obrátilo vzhůru nohama, takže to není jenom o nějakém vnitřním přerodu té hrdinky, ale i o tom, jak se změnil celý svět vlastně kolem nás. Podle vás tedy neplyne šipka času, nebo respektive čas jen z přítomnosti do budoucnosti? Jestli narážíte na cestování v čase nebo ano, na nelinearitu času, tak a na teorii podivnosti. Já na to samozřejmě fyzikální názor nemám, duchovní nějaký možná jako ráda bych, kdyby to šlo, takže jsem se tím trošku zabývala v teorii podivnosti, ale tak spíš jako v nadsázce nebo prostě licencí. Ale tady skutečně jsem měla pocit, že čas, který se, nebo děje, které se ubíraly nějakou relativně lineární trajektorii kupředu, tak nastal nějaký zlom tím covidem. Trošku se tam nějak něco změnilo a navázovat budeme někde jinde, než jsme skončili na konci roku 19. Já jsem měla během pandemie spíš pocit, že nastalo bezčasí. Ano, ano, o tom tam taky píšu. Ta hrdinka prožívá, jako my všichni jsme prožívali na začátku roku 2020 a pak ještě v roce 2021 doby takového zvláštního bezčasí, které jsme vlastně nikdy nezažili, takže pro všechny z nás to bylo přelomové období. Když se podržíme lineárity, kdy tedy v čase jste vynašla všechny ty poznámky, vzpomínky a rukopisné paměti, které jste zdědila po prababičce a které jste se potom tedy rozhodla zpracovat v Srdci Evropy? U nás doma někdy od roku 1990, ale já jsem se k ním vlastně pořádně dostala až, myslím tak, v roce 2007, kdy jsem to pročetla, užasla jsem a začala jsem to přepisovat do počítače, aby to nebylo jenom v tom strojopisu na těch tenkých papírech, ale abych v tom mohla vyhledávat třeba v počítači. Takže vlastně od toho roku 2007 jsem se tím intenzivně zabývala a vlastně to vydalo plody až vlastně loni.